zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 517 dopravce České dráhy do stanice Bohumín s odjezdem v 19 hodin 34 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 517 operated by České dráhy